Den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho pátého partu na hru Plants vs. Zombies. Minule jsme skončili v levelu pátém, ve druhém aktu, nebo já nevím, jak to pojmenovat, asi tak. I když akty jsou spíš v Diablu. Nevím, druhá část pátý level, takhle to asi bude. A slíbil jsem, že se podíváme na ten almanach, který jsme dostali. Takže se si podíváme na kitky, tady vidíte, že máme zatím všechny kitky, které jsme do této doby získali. Takže pokud budete chtít, tak já vám to vždycky takhle na chviličku ukážu a vy si to můžete na YouTube zastavit a přičíst si to. Je to vlastně jenom takové povídání o tom, co dělají ty různé kytky, jaké mají schopnosti, kolik stojí a takové, jo, takže nic takového, prostě klasický almanach. Tady mi někdo psal, že to je ta houba, to je napsané, že ty zombíci, kteří mají před sebou ty dveře, za chvilku si názorně ukážeme, takže vlastně ignorují, že mají nějaké ty dveře a útočí přímo do nich. No a tady máme našeho žrouta na hrobku. A tady se podíváme na zombíky. Takže tady máme klasického zombíka, tady máme s vlajkou. To je pokaždé, když je nějaká vlna. Tady máme s kuželem. Tyčkaře, tady máme s kýblem. A tady mi dopsal do komentu ty trenky s těma srdíčkama. Já jsem z toho popravdě tady vůbec nevšiml. No a tady máme tohohle zombíka s těma dveřma. Na které neplatí vlastně, nebo na které je dobré používat tam ty houby. Takže my se do toho dáme. Continue, cože? Tak, tady jsem úplně zmatený. Continue. Jo, aha, jo, vlastně tady jsme minule skončili, OK. Takže tady si budeme hrát takhle, že budeme mlátit zombíky. Teda pokud jsme to už dělali, tak se omlouvám, protože já už jsem to chvilku nenatáčel. A chtěl jsem si dneska odpočnout u nějaké hry, kterou bych mohl nahrávat, tak mi napadlo, že bych mohl právě tutu. A sluníčka. Ježíš, my to musíme ničit, OK. Jinak koho víc zajímá Diablo 3, tak jsem četl, co má teď vít ten patch na Diablo 3.1.04, tak je tam hodně velký změn, strašně moc, kdybych měl jmenovat některé, tak třeba budou lepší dropy na Inferno třeba, kdo to hraje na Inferno, tak ví, že třeba když třeba umře a zabije nějaké elitní příšery a oni vás zabijou a vy se k ním nedostanete v určitý časový úsek, tak se doplní opět na maximum života. To se třeba teď zruší. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Na jednu stranu jo, na druhou ne, ale zase je záleží na situaci, protože třeba takhle to bylo, že to je fakt inferno, jako že to je těžké a že je fakt, hej. Je to fakt, že to je inferno, takže on to musí být trošičku těžší, že jo. Tak to se nám to začíná už zrychlovat, teda vrátím se opět ke hře. Hej. Začíná se to opět tady zrychlovat. To tempo. I ty zombíci jsou rychlejší teď. Tak, nech to bejt. Jo, další jenom taková oddechová minihra prostě. A nevím, jak to bude nakonec, wow, s tím PvPčkem, který má v tom patchi být, v té 1.04, tak uvidíme, jako abych byl docela rád, kdyby už tam bylo to PvP, protože abych si to chtěl taky zkusit, jak by to bylo v Diablu, jak by to vypadalo v praxi. A tady máme další houbu, která, když ji zasadíme, tak ty zombíci budou bojovat s námi proti zombíkům, což je určitě super. Dáme se do toho.
teď už budeme mít opravdu normální stavění a tady vidíme nového zombíka. Takže já si dám toto. Tuto houbu si dáme a dáme si toto. Tak jo, třeba zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Opět ze začátku stejná taktika, nic nezměnilo. Tak. Už vidím, že dám ty hobby blbě, ale to nevadí. To by zas nemělo tak hrozně vadit. Tak jsem, OK. Brains? Nemám sluníčka, potřebuji sluníčka. Rychle. Tak. A sám radši hodím teda ještě jednu. Pro jistotu. Tak. Ale ona by ta jedna houba, myslím, že ona to taky zvládne. Zabít toho zombíka. Ale tak ono pro jistotu, člověk nikdy neví, co se stane, že jo. Takže dám to sem. 75 stojí. To není moc, no. Ale já myslím, že ona se docela dlouho nabíjí, ale tím se teď nejsem jistý. Ale další zombie. Máme jenom jednu vlnu, jak si můžete všimnout v tomto kole. A já už začnu požírat pomalu, ale jistě náhrobky. Tak, děkuji. Takže základní obranu máme. On se to celka nabíjí, koukám. Takže použijeme další, ať pak při té vlně jich nemáme tolik. A já vám chci ukázat tu houbu. Tuto, protože tady máme tohohle pána. Já ona byla i srandovně, fakt... Hypnošroom. OK. Tak, teď se koukněte. Tak, vidíte a jde pryč. Někdo mi tam psal, když teď to nezvolení aktuální, jak mám jmenovat to tu kytku, která střílí hrášek, tak hráškomet. To se mi asi líbilo nejvíc z těch všech nápadů, takže to asi začnu také používat. Ale to až to bude aktuální, až bude opět den. Tak se požíraj. A zrovna tohodle. Tak to je super. No, tady ten vydrží docela hodně, ty jo. Nážer, tady. No vidíte, fakt vydrží strašně hodně. Tak, penízek, už máme 12 dolarů. Což je docela dost už. Ty jo, no vidíte, on teprve, až teď mu spadla helma, jo, no a teď už je po něm teda. Já bych potřeboval, aha, já nemám dostatek sluníček, aha. Stavím je blbě úplně, ty ořechy, ale to je jedno. Tak. Ono se tak, že jako ty peníze se pomalu ty přibývají, ale ono se to pak zrychlí, takže pak budeme dostávat i víc peněz. A budeme moci víc využít ten obchod, ale to je až daleká budoucnost. Kolik mám? 250. Tak velká vlna zombíku přichází. Tak jo, takže já sem dám ještě houbu. Ale tady je rakbař, takže toho tam asi hodím. No tak. No, ono jich zase tolik není, jak jsem čekal. Co ještě tam hodím? Aha, škoda. Takhle, ono by jich bylo víc, kdybych nechal ty náhrobky být na pokoji, ono by to asi bylo pak tím, ale já jsem četl ty náhrobky dřív, než
vlastně začala ta vlna. Pak jsem ještě tak pro efekt dám takhle tohle. Můžete ho už prosím zabít. Bomba bude za dlouho. Ne, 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 ne. Sakra, tak to jsem nestih. Zachraň se. Uf. A máme tady další houbu. Zcela nečekaně. Tato houba je hodně dobrá. Je to něco podobné jako hráškomet, akorát, že stojí méně sluníček. That hides an enemy get near it. A střílí na na velkou vzdálenost, což se nám také určitě hodí. A dáme se do dalšího. Takže dáme si opět tohle, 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 tohle. A co bychom si dali? Tohle je zbytečný docela, to jsem vám chtěl tak ukázat, já jsem to nikdy asi moc nepoužíval, já myslím, že asi pojedeme takhle. Takových náhrobků, ne? No nevadí. A vidíte, už to můžeme použít hned od začátku, protože máme 25 sluníček. Ale já to použít nebudu. Na to je čas. Základní obranu zvládnou tyto malé houbičky. Sluníčka, halo. Už do zombíce, jo? OK. Tak se ukážeme. Vidíte, už na nějakou dálku střílí. Je to prostě jako hráškomet, no. Brains. Tak ty sluníčka nabývají opravdu pomalu. Tak, hezky. Ještě jsou 15 sluníček, no, super. Tak. Jak se schovala, ne? Pokud jste se toho všimli, teda já jsem se toho všimnul až ke konci trošičku. Tak, další houba. Ale můžeme tu. Tak. Z toho nevšim. Tak. Já už teď nebudu dávat tam ty. A to jsem dát nemůžu. Sakra, to není dobré toto. Já ti jsem tam ořech. Sluníčka. To je 75, no já jsem přemýšlel, že bych dal tento náhrobek pryč, aby se mohl dát ještě houbu. Ale bohužel nesmím, asi. No, pět sluníček mi chybí, jo. Papej, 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 hezky. Tak, a teď ti dám tohle stůl, super. Jo, takhle one, když jsou blízko takto, tak ona se jich bojí a neútočí. Teď už to chápu. Tak. To fajně, teď se budeme koukat, jestli to fakt tak je. A tak se to už moc neukážeme, no to je jedno. Tak, takhle. No ale já se musím dát ale tohle stvo ještě. Tak a dáme sem další náhrobek na spapání. No tak. Neschová. No vidíte, jak se schová. Se strašně bojí. Nemáš se čeho bát. Pokud jsem tady já, tak se ti nic nestane. Teda aspoň v to doufám. Ale peníze, peníze, peníze. Tak, moje. Tak já jsem tam to, ořech. Tak, máme na další náhrobek. Papač náhrobku, abych mluvil správně. Tak.
Super, a já jsem dám... Ale vlna, jo, aha, tak to si, tak tam mě závat teď nebudu. Mě sice vylezou i z těch náhrobků, ale tak co se dá dělat? Boom. Nice. Takže já dám sem hřib, toto spapáme. Řekl jsem hřib. Já jsem chtěl říct, ale velký penízek. Jsem chtěl říct ořech. Jestli jsem řekl ořech, tak to jo, ale já si myslím, že jsem řekl hřib. Nevím. To až se podívám na za... Na až to budu střihat, tak se na to podívám. Takže další náhrobek. Tak. A další. $1680. Ale tady chci ukázat z toho. Nedáme takhle. Jak to... Jo, vidíte, jak to ubírá jemu a ne do těch dveří. Takže já už postupně začnu vyměňovat houby. Už někde... Jo, tady mám ještě náhrobek, já jsem se nevšiml, byl takový schovaný tady. Já jsem tam toto, dva penízky, OK. Dáme pryč. A já jsem tam takhle. A takhle. Tak jsem dozadu hodím další. No a koukám, že za chvilku bude zase další vlna. Tak, vyměníme. Takže ty malé jsou opravdu dobré jen ze začátku, pokud nemají pomalu žádné využití. Tak, takhle. Ale rakbař, to není moc dobrá zpráva. Penízek. Tak. A sem dáme poslední. Oh, jaj. Rychle, dej tam. Tak, hahaha. Ha, ha. To jsem čekal, co? 600 sluníček, co s tím budu dělat? Tak třeba tohle. Jak úplně brečí, ne? To je fakt úplně perfektně udělaný toto. Takhle, takhle. Tyjo, fakt vydrží strašně moc. Tak máme tady finální vlnu. Range. Kam to dám? Třeba sem. Tak. No, to už skoro nikdo není. Dáme to ještě sem třeba. A máme tady další mrazivou houbu. Ale co ta dělá, to se necháme až na příště. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že jsem tento part aspoň trošku líbil. Pokud ano, dejte mi palec nahoru nějaký pěkný komentář, opravdu mě to vždycky motivuje, abych natáčel další videa. A budu se na vás těšit buď zde u Plants vs. Zombie, nebo u jakéhokoliv jiného let's play a ahoj.